Ahoj, děti! Jsme na straně 40, nadepsané C10, a tuto stranu dokončíme čtvrtým cvičením. Pojďme se podívat na zadání tohoto cvičení. Prosím, přečtěte. Mhm. Pokračuj v řadě, spočítej a napiš. Takovéhle cvičení jsme také už dělali a já to risknu. Já vám věřím, vy to zvládnete sami. Přerušte video. A za chvíli si porovnáme řešení. Mm, výborně. Tak první řada, ta vypadala jednoduše, že jo? 10 plus 2 rovná se 12, plus 2 rovná se 14. A jak se ze 14 dostanu na 16 na plus 2? Ze 16 na 18 plus 2 z 18 na 20 plus 2. Takže tady byla řada, kdy jste stále připočítávali dvojku. Tak, 20 minus 2 rovná se 18, minus 2 16 a ze 16 na 14 minus 2 a ze 14 na 12 zase minus 2 a z 12 na desítku zase minus 2. Tak, řada, kdy jste stále odčítali dvojku. No, a tady ta třetí řada, to byla pěkná kulišárna, co? Hm. Každý pes je náves. 5 plus 5 rovná se 10. Tady. A pozor, 10 plus 4 rovná se 14. Tak jste si možná, jo, 14 tady. Řekli, že se tam bude něco střídat. No a ono ne. Ze čtrnáctky na jedenáctku. No, mínus tři. Z jedenáctky na třináctku. Plus dva. Ze třináctky na desítku. Ze třináctky na trojku. Už jsem říkal vlastně výsledek. Minus 3. Takže tady jste museli pořádně počítat, protože ta řada neměla vlastně žádná pravidla. Tahle ta řada a tahle ta, ta pravidlo mělo. Ale tady ne. Takže máme to správně, svítíme zeleně. No a co vy? Vypočítali jste i tu třetí řadu. Výborně, mám z vás radost.